Takže ličky, já zdravím u nového videa, no a ličky, dneska jsem tady v Minecraftu, no a jsem tady společně s Marzem. No a ličky, dneska tady máme horor SpongeBoba, takže si myslím, že můžeme jít na to. Uhu. No a líčka, už jsem teda tady u sebe v Minecraftu, no a díval jsem se tady na Noťas, no a měl jsem nám před chvíli pušeného SpongeBoba, díval jsem se na nějakou 7. sérii, 8. díl. Bylo to vlastně, jak jsem SpongeBob potkal s Patrikem a trošku trolili sépiáka, ale jenom trošičku, že jo. No a tak mi napadlo, že bych se mohl někde ven projít, protože je tam celkem krásná noc, udělalo se opět teplo, tak se jdu někde projít takhle, proč mám otevřené dveře, VTF asi jsem nezavřel, tak je zavřu. Tak a půjdu se projít tady někde kolem baráku třeba. Koukám, Bůh asi tam je furt nahoře, tak samozřejmě se půjdem kouknout k těm jeho schodům, tam, co on tam dělá, tam je zase nějaký barák, tam ty dva už zmizely, koukám, zajímavé, fakt hodně zajímavé. No a tyjo, co Bůh, uvidíme, jestli bude doma nebo ne, jestli má třeba někde nějakou vycházku do jiné země, nebo se třeba už nakonec přestěhoval, jenom to tu nechal takhle ležet ten barák a koukám, že Bůh tu není, ok. Tak o, počkat, viděli jste to? Ups, takhle jsem se otočil, tam něco šlo. Zajímá nějaké divné úplně. No nic, každopádně jdu teda domů a až budu doma, tak si asi půjdu pustit třeba nějaké další díly toho SpongeBoba. Ale jakože mě ten SpongeBob celkem bavil, tyjo. Někdy bych se chtěl třeba potkat s pravým SpongeBobem, někdy v realitě prostě. Třeba u něho doma být tam pod vodou nebo tak. Tak, otevřu dveře domů. Tak, sednu si tady na židli, no a kouknu se teda na asi nějakého SpongeBoba, tady začnu ťukat. Spon... Ličky, slyšíte to? Ličky, mě volá SpongeBob. Víte to? Mě volá normálně SpongeBob, nějaký hororový. Já to zvednu teďka. Halo? Halo? Ahoj. Oh my god, SpongeBob, jsi to vážně ty? Ne, nejsem, asi je to tvoje máma. Ano, jsem to já. Oh my god, co to je za SpongeBob? A SpongeBob, co chceš? Počkat, cože mě chceš? Ty mě chceš zabít? Zabít tě chcu. To je on, sakra. To je on, ne, rychle, utíkám do své místnosti se schovat. Ne, SpongeBobe, prosím ne, sakra, ne, on mě zabije. Sakra, kde jsem se to objevil, pro boha, asi tak takhle vstanu. Tam je SpongeBob, on jde domů, sakra, ličky, to jsme, ten hororový SpongeBob, on mě tady nějak přitáhl, myslel, že se tak usmážím bez tak na slunci, sakra, no nic, to je, ale zákeřák, no nic. Takže paní koukám, že tady je dům od SpongeBob, tam nějaký Patrikův dům. To je dům od sépiáka, koukám, že tady je ještě dům od Patrika, vypadá to, že to nic není a proč jsou všude ty special platey, sakra, to mě znervozňuje úplně brutálně. Každopádně my zajdeme teda za tím SpongeBobem. On by třeba mohl něco doma, ale on je vlastně ten hororový SpongeBob, on mě chce zabít. Takže se budu se dávat pozor na to, aby on mě nezabil. Takže potaj k němu domů. On tam něco dělá, Spongebob, co tam dělá. Sakra, jestli nějaké tohle nic není. Sakra, ať se mi nevšimne. Sakra, kde on leze, rychle, schovat se. Tyjo. On zalezl do nějaké místnosti, tak já počkej, já se zkusím rychle podívat nahoru. On vylezl, rychle. Rychle tu, a schovat se, lehnu si. Tak, teď by si mě nemusel všimnout, líčky, teď by si mě nemusel všimnout. On tu vlezl. Sakra, co to má za pláž, vidíte to taky? On se mě fakt nevšim. To je blázen úplně, tak počkej, já se zkusím podívat tam dolů teda. Počkat a... Jinak tady k nahoře, ty on někde šel, tak nahoře jsou nějaké dveře od ložnice, ale já nemám klíč, sakra. Kde by tak mohl mít klíč? Já jsem viděl, že on byl někde šel, někde tu. No tak koukám, že tady má nějaký sklad. Co tu jako velina? Lol, a počkat, a tady je nějaká čestka, a tady je klíč od ložnice, nice líčky, našli jsme, my se dostaneme ke SpongeBobu ložnice, a to je ještě nějaká knížka. Zde je klíč od mojí ložnice. Zajímá, tak počkej, tak toto vrátíme. No a já si vezmu teda ten klíč od ložnice, no a jdu se teda podívat tam nahoru. Tak, to je to, tak. Teďka tady položíme tu páčku a otevřeme si vstup do ložnice. Tak, tady je nějaká trůl. Ne, to je SpongeBob. Sakra, on mi tu zavřel. Sakra, co budu dělat, rychle, do čestky. SpongeBob, to je nějaká knížka SpongeBob, počkat, sednu si na postel a asi si ji tady nějak přečtu. Dnešní den pro SpongeBob, za prvé zabít sépiáka, za druhé zničit jeho portál do normálního světa.
on SpongeBob chce zabít sepiáka, z něho se stal úplně nějaký hrozný vrah, tak počkat, tak to tu vrátíme. A počkat, jak se teď odsaď, dostaneme se. Já vím, že on může nějak projít do té knihovny, ale kudy? Jo, tady má tu kouzačku do té knihovny, tak počkat, tu skočíme. Au, ty vlastně někdo slyšel, ty jo. Tak, teďka se jdem dolů, koukneme se. Ha, ale tam vpravo, já slyším, a nevšiml jsem, dobré, snad nejde nahoru. Dobré, zůstává někde tam. Vypadá to, že nahoru asi nejde, to je dobře. Počkat, tak. Ha, on se čumí do nějaké truhly, tak do té truhly se musím dostat. Počkat, rychle se tady schováme takhle. A kouknu se, na co on tam čumí. Ty, on někde odešel, super. A já rychle vezmu tu truhlu. A klíč, od portálu, co? Čekat, to si rychle jdu přečíst na mojem skrytém místu. Tak. No a přečteme si to, takže zde je klíč od sepiakova portálu. Takže portál do normálního světa je u sepiaka doma. OK, to tu zahodíme. A jdem se teda podívat k sepiakovi domů. Tak jo, snad ten SpongeBob tam dole nebude. Ty jo, koukám, že on zase zalezl do toho komody, on tam něco uklízí, tak počkat, to znamená, že my odběhneme tudy, tak. Ty jo, a uběhneme rychle do toho sepiakova doma. Klíč od portálu, tak asi to je od těchto dveří. Počkat, ne, tak asi špatně položené. Tak od těchto, takhle jo, ano. To rozbijem. A sakr, jo, tak a jsme vevnitř, nádhera. Tu koukám, že nic není u sepiaka doma, tu taky ne. Tu je sepiaková zahrada. Zase si podíváme, jestli třeba sem SpongeBob náhodou nejde. Tě koukám, že ten jeho anásový dům je dost velký. Ty počkej, zdálo se mi to, nebo on otvíral dveře, že jde ven ten SpongeBob třeba tak sepiakovi. Počkat, zkusím takhle skočit na ten plot. Já se fakt bojím, že on prostě tak ten SpongeBob někde teďka přijde z toho jeho domu. Tadá, kouká, no. No naštěstí sem nejde. Díky bohu, tak my se zajdeme podívat tady k nahoru. To je SpongeBob, au, au. Jau. A zavřít, rychle. Sakra, teďka budu muset kolem mě udělat nějakou kličku. SpongeBobe, pojď si ven za mnou. SpongeBobe. Jak co on to vydává za zvuky, slyšeli, jsou taky ženské. Hej, SpongeBobíku, pojď za mnou ven. Sáme, takhle ho nalákáme, já to vím. Já znám, že ho tak nalákám. A, už jde. Ahoj SpongeBobe, a teďka ho zavřeme venku a zamknem. A rychle klíč a zamknu. Tak super, zamkli jsme ho ven, tak teď už se tu nedostane, díky bohu. Tak, rychle teďka to tak obejdeme. Tak nahoru, koukám, že tady to někde vede nahoru. Ela hop. A tyjo, koukám, že, tady má ložnici, když vlezu ještě ven, víš, počkat, když se tady vlezu, tak on má tady nějaký bazén, počkat, tam je nějaký portál, vidíte to z obsidianu, ale on vypadá, že není zapálený, nejde ho slyšet, sakra, bude muset dostat někde zapalovač, tyjo, mám to riskovat a skočit, nebo skočit k tomu SpongeBobovi, nebo co kdybych, počkat, možná, že Patrik bude mít zapalovač, on je takový ocas, a on, jakože ocas teda, a on často mývá takové věci, takže počkat, teďka vypadá, že bychom mohli stát tento barák, au. Huh, to bylo těsné, tak počkat, teďka to skočíme tudy, au, ale dávám to. No a teďka bychom mohli skočit buď na ten Patrikův, anebo toto, ale tohle si myslím, že bude bezpečnější, jo. Dobré, tak výborně, rychle tam teďka vlezem dovnitř. Tak, tady, on to má nějaké truhly, to nejde otevřít, v té nic nemá. Tam také nic nemá a v této... A, tu je zapalovač, nice, mám štěstí, já jsem věděl, že Patrik bude mít nějakou takovou blbost. Tak jo, rychle vylezeme ven. Oh, to je ten SpongeBob, on lítá, on mě pořád sleduje, co to je? Jak to, že on je ve vzduchu, sakra, ne, já musím zapalit cestu, ne, nikdy se za mnou nedostaneš. Rychle, musíme mu jít zapalit barák, sakra. Rychle. Zapalíme mu jeho barák, ať už ten SpongeBob nemá kde bílet, ať nenávidím ho. Od teďka nesnáším SpongeBob od této chvíle. Au, sice jsme málem chytli, ale dobré, uf. Zapalili jsme mu barák, nádhera. Tak, tudy teďka utečem. Rychle, tudy ještě výš. Nahoru. Tak, ještě tudy. Hop, kouknu se, kde ten SpongeBob je. Tyjo, to sedím, že nejde zkontrolovat ten jeho hořící barák, jako já být SpongeBobem. Ježiš, teď jsem to taky malem zapalil. Já tyjo, teď jsem se řekl, že to je SpongeBob, normálně toto kachnička nějaká na hlavu. No a tyjo, koukám, že SpongeBobu to je asi očivně úplně jedno, že mu začal hořet celý barák, tyjo. Co
to slyším. Sakra, on se sem dobývá. On se sem dobývá rychle. Zapalit portál a zdrháme za 3, 2, 1, teď. Zvůjte ho. Líčky, to byl ale hrozný sen, sakryš, to byl nejhorší sen. To nebyl žádný sen. Ne, ten SpongeBob je real. Neril? Ne, zdrhám. Já už nechci tady žít v tomto světě. Já už nechci žít. Ne. Já hned za tady prostě na kem. Ne. Já už tady nechci být ten SpongeBob v mém domě. Ne, tak tohle to je fakt jakože konec už. No a líčky, to bylo pro tady toto video s Marzem všechno, já doufám, že se vám tady toto video líbilo. No a ještě předtím, než to ukončíme, tak vzadu můžete vidět takové dva domy, že když já se otočím, tak tam vzadu vidíte jeden takový krásný stromový dům. No a tady vidíte krásný druhý stromový dům. No a to vlastně Marzo vydává videjko, už ho má asi úplně vydané, jak vyjde tady toto video. Když určitě nezapomeňte kouknout, bude to vlastně Dalo versus Marzo, kdo postaví lepší stromový dům. No a jinak to už by teda asi bylo všechno, co bych chtěl říct. No a my se uvidíme u dalšího videa a zatím čau.